Magic 3 Grow! Je potřebí to podneskáme, dneskáme další tým bojující, dneskáme medaile. Magic 3 Grow, který připravili choreografii Alts Cool. Připravili se dneska ukázat porotě divákům. Divákům, který by měli být trošku slyšet! Podívej se, takhle se teď bojuje o medaile v seniorské věkové kategorii. Tohle jsou Magic 3 Grow! Party people, prepare yourselves. This is gonna be a time to remember. Magic 3 Grow! Tady bude čekat, jaká...